4. Po 40 jsem čekání na výhru. Jste vyhráli. Tak bylo těžké jít do tady tohoto zápasu, ale už jsme si řekli, že nám nic jiného nezbývá, než dneska udělat 3 body. A co se nám povedlo, že jsme to zkušení. Příklad napadala. Tak dravě, my jsme chtěli hrát svoje hru na tlaku, zjednodušit to, chodit za obranu, co se nám povedlo a dali jsme brzo gól a to nás trošku uklidnilo a pořád jsme nepřestávali hrát a došli jsme. Tak mrzí. Já jsem rád za každý gól. Musím dát z čtvrtého, tak to už byla taková třešnička, ale jsme dneska museli vyhrát a jsme rádi za ty 3 body, to bylo asi nejdůležitější. Vybičoval vás na ten zápas? Vybičoval, nám už nic jiného nezbývalo, jsme ztráceli doma. Vyhráme zápasy, v 90. minutách jsme dostávali a dneska jsme museli vyhrát. A říkám, bylo důležité se skoncentrovat u těch všech prohrách a debakle. Jsme rádi za to a teď nám zbývají 2 zápasy a to musíme taky zvládnout. Ty jsi vlastně tady v tom zápase prodělal peníze, za tam že si něco platit za hat-trick, hrál jste bez zbraní, tak je to tak, nebo? To já nevím, jestli si ho peníze nebo ne, ale říkám, jsme hráli ho 3 body a to bylo v té chvíli asi nejdůležitější. Ten gol vypadal, že ho byl blízka, že ho bylo ještě nebo tak těžký, dostal jsem perfektní přihrávku od kluku a jsem byl to strašně rád, děkuji jim. Dostal jsem se vlastně na obranu a střelil jsem a jsem rád, že mi to tam padlo. Kolikátý to byl tvůj ligový hit v České lize nebo další? Druhý. Ten první byl za Olomouc? Za Olomouc, proti Olomouci. Takže jsi to jednak ujedný, jo? Vzpomínáš na to? Vzpomínám určitě na to. To bylo doma nahaný, jo? No, přesně tak. A jak bylo to? Jsem vyhrál 4-1 2011. Tak tlak, máme v každém zápase tlak. Prostě Česká liga, první liga je celá o tlaku a jenom ti nejsilnější se s tím porvou a každý zápas je o tlaku bez to, jestli hrajeme vám pokuty nebo ne, každý hrajeme o svůj čet a o svoje body a o to nejlepší umístění v tabulce na konci sezóny. Jako každý tady kalkuluje, kdo kde bude a ono to je úplně jedno. Jedno jste nahoře, jedno jste ve středu a my musíme sbírat body a nesoustředit se na nějakou tabulku. Děkuji.